Hallo meine Freunde, Weihnachten steht vor der Tür. Vánoce jsou za dveřmi. A dneska vám nabízím nový způsob, jak se naučit německy zabavně a veselé. Podíváme se s vámi spolu na kousek z filmu a dozvíme, jak v jednom z regionů Německa slaví Vánoce a jaké mají tradice a zvyky. Jste připraveni? Tak pojďme na to. Tento region Německa se nazývá Erzgebirge, česky je to Krušné hory, a podíváme se na to, jak tam slaví Vánoce a jaké mají jídla na stole. Mimochodem, napište mi prosím do komentáře, jaké tradice a zvyky na Vánoce máte vy a v jakém regionu bydlíte. I když bydlíte v Česku, anebo jste přestěhovali do nějaké německy mluvící země. A moc mě to zajímá, jestli máte něco podobného, jak uvidíme v tomto filmu, anebo jestli máte nějaké jiné zajímavé tradice a zvyky. Takže neváhejte, napište mi to do komentáře a pojďme se podívat na kousiček z filmu. Takže teď je to příprava, jak se připravovali k tomuto večírku. Pustím vám tento film, abyste se podívali na ten kousiček, a dál už budeme probírat ten samotný štědrý večer, jak oni budou jíst a jak paní bude vysvětlovat, co mají na talíři a co každé jídlo znamená. Vydržte chviličku. Ne, andere Seite. Das sind die Neunerlateller. Takže, co jsme teď viděli? Paní poprosila Axele, aby donesl dva talíře, ten šel ke skříni a našel Neunerlateller. To jsou takové speciální talíře, které Němci používají na Vánoce. Tady vidíte, ten pan drží ten talíř a tady do těch různých částí talíře se dává jídlo. To je takový zvyk. Tady paní v té skříni má další talíře. Takže podíváme se, nebo poslechneme vysvětlení, co řekne na to paní. Ne, andere Seite. Das sind die Neunerlateller. Má na mysli, že na jedné straně té skříně měl vzít talíře, a to jsou té speciální talíře. A pan se ptá, die was? Jako, co to jsou za talíře? Was? Die Neunerlateller. Was ist Neunerlei? Takže co to je Neunerlei, jo? Das ist ein alter Brauch hier im Erzgebirge. A paní říká, že toto je takový starý zvyk zde v Krušných horách, hier im Erzgebirge, na štědrý večer, an Heiligabend. Možná slyšíte, že paní mluví tak trochu s přízvukem, aby to bylo autenticky pro Krušné hory, ale nám to nevadí, my stejně se o to zajímáme, o němčinu, o různé přízvuky a dialekty a o Hochdeutsch taky, takže pojďme dál. Heiligabend. Es gibt 9 verschiedene Sachen. Eigentlich 10. Takže paní říká, že existuje 9 různých věcí, skutečně 10. Ten Fleisch in der Mitte. S tím masem uprostřed, takže s tím masem uprostřed bude 10 věcí. Ich hab das ewig nicht mehr gemacht. Už jsem věčnost nedělala tyto věci. Má na mysli těchto 10 jídel, které se dávají do toho talíře rozdělené. Heute ist Heiligabend, also wenn ihr wollt, dann kann ich in deiner Lama. No a teď paní říká, že dneska je štědrý večer, takže když chcete, tak můžu udělat najnalá. To je ten název, jak se to říká v těch Krušných horách. Takže těch 9 nebo 10 jídel na jednom talíři pro štědrý večer. Napište mi prosím do komentáře, jestli taky děláte 5, 10, 12 jídel na Vánoce, jestli máte na to nějaké zvyky a z jakého regionu pocházíte. Na gut, Sofia. Ich bin dabei. No, pan říká, no dobře, Sofie, jsem
Pro, jsem s tebou. Čen? Ich nicht. Bin ja bei meinem Papa. No, ta holka říká, že já bohužel ne. A já budu u tatínka. Paní říká, ach já. No jo, nevadí. A já. Ich glaube, wir brauchen einen Weihnachtsbaum. Ja. A pan říká, ich glaube, wir brauchen einen Weihnachtsbaum. Takže myslím si, že potřebujeme taký stromeček. Ja, ano. Und ich hab für Ei zu kaufen. A já mám toho hodně nakoupit. Jo? Potřebuju hodně nakoupit. Podíváme se teď na samotný štědrý večer a až se na to podíváme v celku, tak na konci vám vysvětlím jednotlivá slovíčka. Takže pojďme na to. Ich freue mich, dass ihr da seid. Prost. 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 So, dann erkläre ich euch mal unser Nainala. Mhm. In der Mitte die Gans. Die steht dafür, dass einem das Glück treu bleibt. Ja, das können wir ja alle gut gebrauchen. Bratwurst steht für eine halte Herzlichkeit. Sauerkraut, damit einem das Leben nicht sauer wird. So viel Sauerkraut kann ich gar nicht essen. Entschuldige bitte, mach weiter. Die Linsen stehen dafür, dass einem das kleine Geld nicht ausgeht. Und der Kloß, der steht fürs große Geld. Und dann haben wir noch Buttermilch für einen freien Kopf. Ja, den habe ich schon seit Jahren nicht mehr. Nüsse und Mandeln haben das Öl, damit es wie geschmiert weitergehen kann. Jetzt machen wir uns einen schönen Heiligabend. Dafür steht nämlich das Kompott, damit man viel Freude am Leben hat. Ja, dann guten Appetit. Guten Appetit. Guten Appetit. Sophia, hast du das heute alles selbst gekocht? Mhm, klar. Warum sieht toll aus? Takže teď se podíváme na tento kousíček ještě jednou a probereme všechno, co oni tady říkali. Takže první věta byla Ich freue mich, dass ihr da seid. To asi všichni už tušíte, co paní říkala. Jsem ráda, že jste tady. Ich freue mich, dass ihr da seid. Prost. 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 So, dann erkläre ich euch mal unser Nainala. Takže vysvětlím vám, co znamená Nainala. In der Mitte die Gans. Uprostřed husa. Die steht dafür, dass einem das Glück treu bleibt. To znamená, nebo abychom byli šťastní. Ja, das können wir alle gut gebrauchen. Pan říká, to potřebujeme všichni. Moc, jo? To všichni moc potřebujeme, abychom byli šťastní. Takže husa znamená štěstí. Bratwurst steht für eine halte Herzlichkeit. Takže bratwurst, neboli pečená klobása, znamená, nebo je pro obdržení srdečnosti. Teď překládám doslova, ale v podstatě pečená klobása je pro srdečnost. Jo. Napište mi prosím taky, jestli jíte tady v Česku pečenou klobasu a husu na Vánoce. Protože tady na Vysočině u nás na Vánoce se jí klasický kapr a věřím, že ve většině regionu v Česku se jí kapr na Vánoce. A napište mi, jestli víte, co znamená kapr a proč se jí kapr na Vánoce. Napište mi to prosím do komentáře. Herzlichkeit. Sauerkraut, damit einem das Leben nicht sauer wird. Kysané zelí, aby náš život nebyl kysaný. Jo, takže je to jakoby protiklad. Jí teď na Vánoce kysané zelí, aby život byl sladký, aby nebyl kysaný. So viel Sauerkraut kann ich gar nicht essen. A teď pan říká, že tolik kysaného zelí ani nemůžu sníst. Takže on potřebuje tak moc, aby jeho život nebyl kysaným nebo kyselým, že kvůli tomu potřebuje sníst hodně, hodně toho zelí, aby život byl sladší. Vím, že tady v Česku se říká med. Aby člověk si osladil život, tak musí jíst med, což je logicky.
Entschuldige bitte, mach weiter. A promiňte prosím, pokračujte. Mach weiter, to znamená pokračuj. Jo? Die Linsen stehen dafür, dass... Die Linsen, čočka. Čočka znamená, nebo čočku jíme, proto... Dass einem das kleine Geld nicht ausgeht. Aby nám nepřestali malé peníze. Takže aby se vedli malé peníze. Und der Kloster steht... A klos znamená velké peníze. Takže knedlík je velký, takže jsou to velké peníze. Takže štěstí, a sladký život, malé peníze, velké peníze. A podíváme se dál. Fürs große Geld. Und dann haben wir noch Buttermilch für einen freien Kopf. Takže Buttermilch, Butter, maslo, Milch. Mléko, takže je to doslova podmásli. Takže tady máme podmásli pro einen freien Kopf. Den habe ich schon seit Jahren nicht mehr. No, a pan říká, že toto nemám už hodně, hodně let. Nüsse und Mandeln. Takže Nüsse und Mandeln, oříšky a mandle mají olej, Öl, je to olej. Haben das Öl, damit es wie geschmiert weitergehen kann. Takže máme tady slovíčko geschmiert. Geschmiert znamená mázat, promázat, natřít, jo. Takže když máme wie geschmiert, jako po másle, jo. Takže abychom jako po másle pokročovali, šli dál. Takže mohli bychom říct, že aby nám všechno šlo jako po másle, bez problému. Jo, jdeme dál. Jetzt machen wir uns einen schönen Heiligabend. Machen wir uns einen schönen Heiligabend. Tak uděláme si hezký štědrý večer. Versteht nämlich das Kompott. A proto máme tady kompot. Kompot jako v Česku, víte, co to je, že jo? Damit man viel Freude am Leben hat. Takže kompot je pro radost, abychom měli hodně radosti v životě. Tato věta znamená damit man viel Freude am Leben hat. Aby člověk měl hodně radosti v životě. Ja, dann guten Appetit. Guten Appetit, to znáte, dobrou chuť. Na Appetit. Na Appetit. No a dál večer pokračuje. Hast du das heute alles selbst gekocht? Sofie, ty to všechno dneska sama uvářila? Ta říká, aha, ano. Ja. Der Baum sieht toll aus. Stromoček vypadá hezky. No a dál tady. Slyšíte klavír, oni takhle příjemně povídají, hezký a mají příjemný, štědrý večer. Tady vidíte najnala, jak to všechno vypadá na tom talíři. Tady ještě máme takový hezký speciální svícen na Vánoce. Napište mi taky, jestli máte takový svícen a jak se nazývá tento svícen v češtině a jestli víte, jak se on nazývá v němčině. A teď se podíváme ještě na jednotlivá jídla. Takže bratwurst, jak to tam říkali, a pečená klobasa dient dem Erhalt von Herzlichkeit und Kraft. Takže slouží pro srdečnost a sílu. Pak máme Linsen. Linsen symbolizieren das Kleingeld im neuen Jahr. Takže čočka symbolizuje malé peníze v novém roce. Pak máme tady Klöße. Klöße symbolizieren das große Geld im neuen Jahr. Takže knedlíky symbolizují velké peníze v novém roce. Napište mi, jestli jíte čočku a knedlíky na Vánoce. Pak tady máme Gans, Schweinebraten, takže prostě nějaké maso, husa nebo vepřový a znamená to štěstí. Pak my tady v Česku jíme kapra pro štěstí, že jo? Pak máme tady kompot, zeigt die Freude am Leben, takže kompot znamená, ukazuje radost v životě.
Pak máme tady Semmelmilch. Semmelmilch mit Nüssen. A stärkt die Familie. Takže v nějakých regionech jí mléko s oříškama. To posiluje rodinu. Ve filmu, jak si to pamatujete, bylo podmáslí. Zelerí dient de Fruchtbarkeit. Takže celer slouží pro úrodnost a pro plodnost. A poslední Brot und Salz, chleba a sůl, steht für die Herzlichkeit und Herzlichkeit der Familie. Takže chleba a sůl je pro pohostinnost a upřímnost rodiny. Takže napište mi prosím do komentáře, jak už jsem prosila několikrát, jaké máte zvyky a tradice. A přeji vám šťastné a veselé Vánoce a hodně zdraví a štěstí do nového roku. Takže pro dnešek je to všechno. Ještě vám jednou připomenu. Přihlaste se do odběru mého online kurzu zdarma, jak se rozmluvit německy rychle a bezbolestně. Je to dočasná nabídka, takže nestrácejte čas. Pokud tu ještě mám nabídce zdarma, tak kliknete na odkaz dole v popisu tohoto videa a přihlaste se do odběru tohoto kurzu. Přijdou vám na e-mail 3 videa, ve kterých vám prozradím, jak kreknout němčinu, jak se rozmluvit německy, rychle a bezbolestně. Uvidíme se uvnitř. Mach's gut. Bis bald.